Senát uvážil Shinzonův návrh a zamítl jej. On a jeho stoupenci budou s ozbrojeným doprovodem posláni zpět tam, odkud přišel. Tady váleční pták Civit. Když se chorá mysl jednotlivce rozhodne k válce, už se nebudem před nikým sklánět jako otroci. Diplomacie už není řešením. Můžu vás zničit, kdykoliv se mi zachce. Star Trek Nemesis. V sobotu ve 20:30 na Nova Action.